Pozor, toto video bude obsahovat spoilery. Pokud jste film neviděli, nedoporučuji se na to toto video podívat. Děkuji za pochopení. Zatím ahoj. Čus lidi, já vás zdravím u dalšího videa a já jsem Minecraft Obraty Studio a vítám vás u dalšího dílu mé dojmy z filmu. Minulý díl na mé dojmy na film Zootropilé město zvířat byl veliký úspěch. 3 lajky, opravdu, a 33 slednutí. Opravdu děkuji a já jsem se teda rozhodl, že dneska bude další díl, protože dneska se byl na další teda filmu a byl to film Kung Fu Panda 3 ve 3D. A já se seba dneska s váma podělím o mé dojmy. Takže bylo to opravdu hustý, v 3Dčku to úplně šlo k nám opravdu hustý. Ještě nám tam před začátkem nějaký děti představili, jakoby soubojový, jakože bojový sport. Ukázali, prostě jako dobrý, že dokonce tam dávají děti od 4 let, se divím, ale dobrý. A o čem je ten film? Je výborný, takže je tam to, že je úplně že Mr. doučil, teda Mr. Sifu doučil všechny ty učeníky a ten Po, Kung Fu Panda, prostě Kung Fu Panda Po, Pandu znáte, Po, má se stát tím učitelem, ale on tomu nevěří. Takže to zkusil a jeho učení dopadlo velmi špatně. Až pak do té vesnice jich přišel jiný panda a to byl dokonce zjistil, že to je jeho otec. Takže se radovali, byli rádi, že našel svého otce. A pak byl jeden takový záporák nový, který byl po boku toho želváka, úplně první, jako pistrobojovníka prvního. A ten zradil. On zase tvrdí, že zradil on jeho, ta želvák. Želvák. Segway, už se jmenuje, myslím nějak tak. Segway, no. A ten s ním bojoval. A on do říši duchu a pak když šel. Ale pak se dostal ven a jeho uvězdil do takového korálu, či co. Mince, takový. No a vzal si ho k sobě disky, uvěznil všechny ty mistry, do toho vzal si a pak zautočil na jejich chrám a těčila, vzal si všechny ty mistry, kolbě tygřice. A poušel s tím tátou do toho, viděl jejich paní, skryté paní vesnice a tam všechno si chtěl naučit to speciální či, a furt, takže se učil nějaký věci. Učil se ty věci speciální a pak na něj přišla tygřice, protože byla zraněna a všechno si řekli. A on zjistil, utíkali jak rally se už vyřešli a nakonec řekl, že ten otec, že tam tu či neumí a přitom to chtěl naučit. Po se naštval, boj trénoval a táta, otec jeho se pak rozhodl, s celou jeho mladí rodinou prostě udělají armádu proti němu a Po je vycvičil a Po pak jakoby prohrál, že ho zničil a pak ho napadlo, že on je mrtvý, takže se tam dostat nemůže, když ješ jednou smrtelníci. A napadlo, že ho vezme jeho s ním, že se k němu to a udělal prostě tu věc. Tak si tam dostali, tam bojovali prostě spolu. Už ho bral do toho medailonu, ale ty pandy si to všichni, dokonce ty kdyžice, tak ty si to naučili. A všechno dopadlo dobře. Opravdu byl to hezký film ve 3D. Omlouvám se. A všechno to si šlo to k vám. Opravdu, tento film byl hezký, doporučil se na film podívat do kina. A pro dnešek si toto video loučím. Opravdu děkuju, minulý díl opravdu toho Zootropily se vám líbil opravdu a to za to si moc rád opravdu. A já se pro dnešek s váma loučím a zatím čus.